OK, takže čusy, já jsem můj dobrý Anestej, ale třetí. To je třetí část. Myslím, že to je třetí část. Zvědá pětky a je to další triatlon. Takový fail tam prostě od té druhé části, protože ještě se to nahrává na YouTube, ale. Ok, jo. Nebudu vám to spoilerovat. Jsme skončili tak nějak tady, takže... Takže tak. Fuh. Každopádně. Nevím, co jsem dneska probíral, takže opět mám mobil tak nějak nenabíjet, nebo nenabíjet, jsem úplně vybitej na 3%. Já jsem ho ani nenabíječku za tu dobu. Ano, je tak, takhle línej jsem. No nic, po tomhle triatlonu asi už nic dělat nebudu, protože jako další vyraz dětačka asi budou, ale to je potom musíte dát svoje neděl. Jestli chcete další video. A já už není ani jeden z těch dvou dílů z těch částí. Není ještě venku, myslím. Tak si budu muset odpočkat. Takže tak já tady s tím, že mám chyby dva checkpointy. A asi tak. Mám takový menší projekt, který bude mít nějakých 50 odběratelů. No, v hlavě docela dlouho. Když budu mít 50 odběratelů, tak to dozvíte. To je takový menší special, takový menší speciál. Bude to speciál o tom, kolik her nebo kolik Mackenot her tam mám. Možná v oboje. To bude takže asi tak, ale nic víc tam vám k tomu říkat nebudu. Každopádně tady to GTAčko hraju na PlayStation 3. Protože hej, čekám na to, aby bude PlayStation 5 v prodeji. Aby jsem koupit PlayStation 5 a počkám se asi na novou verzi GTA 5. A tak. Asi tak ne. Páně, máte ještě někdo z vás PlayStation 3 v téhle době? Zdá se, že pár lidí bude, ale... Co tam podělávám, když to tady pokoukám. O, ne, to se zase tím blížím, ale... Tak ne. Ach... Tak... Se budu věnovat ještě trochu tomu hraní, takže... A ne, aby, nechci, aby to skočilo stejně jako v minulém díle. Takže ty části na sebe navazují o svém způsobem, takže asi tak. Takže bude to mít asi tři videa v jeden den. Až takhle aktivní se mnou. No co, tak když tři týdny nevyšlo žádný nový video, tak to se řekne. Nebo dva týdny, nevím, jestli to bylo tři týdny nebo dva týdny od toho ASKu. Takže páně Askry určitě ještě budou. Ask bude asi ještě jenom, asi ještě jeden. To tam budou už další dotazy pod tím druhým. Co tak?
budou nějaké další otázky, tak po tím druhém, který plánuju udělat, ale asi bude až někde, dejme tomu, bude až třetího, až někde večeru, asi, nebo až za čtvrtýho ráno. A bude i takový menší speciál, kde budu vybírat dárky k Vánocům. Takže se máte rozhodně na to těšit. Bude z toho tak nějaký video. A už mám vánoční speciál. To taky bude. Vše nice. Proč jsem si musel vybrat zrovna takhle? To je ten nejtěžší. Triatlon, nebo ne nejtěžší, ale nejdelší. Jo, předjedu. Fajzla. Máme 6 minut. To jsem na video. Takže až budu mít 8 minut, tak to ukončím a půjdu a to tím ještě třetí část. No a já budu mít prostě, když budu mít 10 minut, tak to ukončím, protože to je další část, protože to třeba by ten udělal nějaký ten proces. Tak. Plně ask. Možná vydám ještě dneska, ale to uvidím, ale to uvidím. Bylo to jestli pětáčku, ten triatlon dojedu. To je vlastně všichni. Slyšíte i trochu tu hru. Ne. Ty hajzla, ty hajzla. Ne. Ne. Ne, já nebudu čtvrtej. NPCčka podělaný. Ale šlapej trochu víc. No. To šlapej, ale... Čus. Tak karma, hajzla. Dáš penký. Máme 8 minut na videu. Co tak to bylo, já tam bych jako pod... Jenom maraton bych taky to nechtěl. Závodit v reálu, to je jako fakt ne. Fakt ne. Já bych dal minimálně ten třetí, ty hajzla. Tady s tím dementem přeháním.